No pojď, ještě. No dělej. Fotbalista, dělej. Rychle. Druhá noha. Hezky. Ještě. Ještě. Hezky. Ještě. Hezky. Ale mě to přihraj. Pojď sem, ať ti udělám čepici. Pojď. No kapuci a čepici, ty jsi úplně nějaká... Uka, podívej se na mě. Je, ty jsi nějaká rozbouraná. Pojď sem, lásko. Jo, počkej, já to vypnu.